Dobrý den, opět vás jsme dalšího videa. To, co jste viděli před chvilkou v ukázce, je projekt, který vznikal několik let, s tím, že mě před časem oslovila paní Jiřina, která by ráda zachovala dědictví po sobě pro další generace a to ozdobných prvků, které byly na jejich baráku. Samozřejmě pro mě to byla výzva, abych se zase natrénoval nové věci a odkoušel něco, co jsem vlastně nedělal. Důvod, proč projekt trval takovou dobu, bylo jednoduchý opět a to byla dostupnost materiálů. Ne, že by na našem trhu nebyl určitý materiál dostupný, ale jejich cena byla prostě mimo to, co je pro běžného uživatele vlastně reálný. Takže dobu to trvalo, zkoušel jsem materiály a čekalo se vlastně na okamžik, kdy se sem dostane věc, kterou znáte i z předchozích videí. A to jsou například třeba určitý urychlovače silikonu. Urychlovače v tom, že vám silikon místo toho, aby tuhnul třeba 24 hodin, vytvrdne, stuhne během několika desítek minut. A spousta těch různých drobností a věcí kolem, včetně typů, triků při odlejvání. Takhle tohle všechno vás čeká dnešní video. Takže pokud vás to zajímá, jak to celé vlastně bylo a proč tak dlouho to trvalo. Takže nezbývá, než se připravit a jdeme na to. Opět se dostáváme k tomu, co jste viděli na začátku ukázky. Přešlo to i třech kusech. Jedná se vlastně o ozdobný prvek kolem oken na domů, což už pak na každém, kde to použije. První část, druhá část, střed, vidíte, že mezi první a tu druhou část něco chybí. A třetí vršek byl domodelovaný vlastně z polystrénu. A to mi taky bylo zaslaný s tím, že tam mezikus vlastně ještě chyběl. Narvinu, pro mě to byla velká výzva. Chvilku jsem důmal, jak dohromady, ale nakonec se povedlo. Takže, jak už jsem říkal na začátku videa, vidíte spoustu typů a triků, a vlastně i novinek, který jsem dělal. První, co bylo potřeba očistit vlastně od prvního pokusu opravy samotných prvků, byly tam různý lepidla tak. Pokud mě dokumentuje, že to dělám dlátem, prostě <laughs> jsou výrobky a nářadí, které se k něčemu jinému bylo by se nehodí, takže použil jsem to. Zpátky samotnímu výrobku. Výborná věc. A na úpravu vlastně veškerých možných věcí a dodělávání jsou sádrový obvazy. Jedná se vlastně o sádrový obvazy, které jsou vyloženě na sádrování po zranění. A to s oblibou v dílně používám na spoustu věcí při takové výrobě. Stačí namočit, rychle zasychají, a bez problémů se s tím dá opravovat spousta vlastně věcí v rámci těch prvků a výrobků. Na samotný spoj, který byl potřeba slepit, aby to trošku drželo pohromadě a nikdy mi to neutíkalo, odstranil jsem vlastně zase původní lepidla, obrousil a použil oblíbený lepidlo, ke kterému za časem dostaneme, GB Weld dvousoškový lepidlo. A vlastně taková důležitá část toho, aby se so stáhnul k sobě a věděl jsem, že to mám usazený rovně a při dalším používání, vlastně dalším zpevňování samotného toho ty ozdobní římsy nebo toho prvku, to nikde neutíkalo. Důležitý, co je v rámci toho lepidla, pokud vám někde lepidlo vykukuje a nechcete to pak přebrušovat, což lze, doporučuji odstranit, dokud je lepidlo ještě měkký, taková vychytávka, hloupost, stříhnout brčko do špičky a vlastně s tím si vyčistím všechny ty drobní kouty. Bych pak neměl starosti, co s tím, protože už by se nedalo odstranit. Otočil jsem ozdobný prvek opačně a trošku nechal nasát vodou, než jsem začal sádrovat a to z toho důvodu, aby vlastně z té sádry, z toho sádrového obvazu si ten hlněný prvek původní, který byl nějakým způsobem asi vypalovaný, nebral vlhkost sádry a trošku to spolu fungovalo. Samozřejmě potřeba takovéhle věci i trošičku vypažit, zpevnit. Ta sádra by nestačila, pokud byste to nebyli celý. Takže dřevěný laťky, abych spevnil celý ten spoj a držel to pohromadě. Tady jsme teďka ovršků, modelovací hmota, vlastně na úpravu těchto věcí. Která vlastně posloužila po očkrábání a zmatnění jako původní vzhled, samotný ten prvek, samotného toho cihlového zbytku. Ještě udělat trošku patinu, oškrábat, poničit a mohlo se pokračovat vlastně dál se staváním dohromady, aby se padal vlastně celý odformovat a odlít. Je důležité si říct, že pokud budete jakou takovou věc dělat, a jedno jestli malé věci, velký věci, modelovací panáčky, figurky, tyjo, víc, to už je fakt jedno, důležité je si vždycky odzkoušet, pak ten daný materiál, jak se bude chovat se samotným silikonem, adičním silikonem. Zejména jde o to, že vlastně adiční silikony reagují s určitým procentem síry v materiálu a nemusí vytvrdnout, takže by vlastně byl jakoby furt lepkavý. Takže určitě doporučuji opravdu nikdy nevíte, jestli samotný modelovací hlíně i v tom samotném odlitku, v původním, tom hliněným, může být vždycky prvek, nějaká sloučenina, která prostě bude naleptávat ten samý samotný adiční silikon. Takže jenom upozorňuji, zkuste si, proto vlastně vidíte i na tom výrobku, že je trošičku flekatej, protože jsem dělal vlastně pokusy, jak se bude chovat pak při samotném odlevání. Začalo samotné modelování, dodělávání vlastně těch popraskaných a Ztracených kousků. Tentokrát to nebyla dcera, pustil jsem se do toho já. Vy, co mě sledujete dlouhodobě, víte, že dcera je hodně šikovná v tomhle, ale tentokrát se musela věnovat škole, takže tyhle věci zůstaly na mě. Prostředek spojen, domodelován a šel se řešit vršek, kde toho bylo podstatně víc. Tam bylo potřeba víc hmoty, víc materiálů a trošku si s tím pohrát když jsem si vlastně domodeloval vršek, šel se opět na zpevnění té vrchní části k tomu zbytku, sadil jsem ten dva ruty, ještě jsem pak vyřízl vlastně vršek toho samotného polystyrenového vršku, kde jsem zamodeloval dvě dřevíčka a zase zasádroval tak, aby to drželo pohromadě. A měl jsem jistotu, že až tam vyleju silikon, který není úplně, ač samozřejmě to dostupný, není úplně nejlevnější v tom množství, který jsem používal. Tak abych eliminoval veškerý průšvihy, který by mohl nastat. Tady vidíte, jak to vypadá v originále, začištěný, dotažený. Vlastně tohle už byla samotná příprava pro formu na odlevání silikonu. Samotný okrasný prvek se odleval na několik částí, a to z toho důvodu, aby to šlo v případě nějakých nesrovnalostí odformovat a forma se mohla vlastně rozebrat. Klasická plastelína zase než jsem odlejval, odzkoušel jsem, za nereaguje, není v ní určitá část síry, nereaguje, nebo nějakých chemických sloučení, které by mohly poškodit silikon. Odzkoušel jsem, fungovalo to, takže udělal jsem si takovou vaničku a šlo se vlastně na odjevání první části. Oblíbený adiční silikon GMS A10 složka A a složka B. A vlastně pro tuhle montáž, nebo tuhle práci, dalo by se říct, jsem urychloval samotný silikon urychlovačem, když to zjednoduším. A bych vlastně docílil toho, že po odletí ty veškeré prvky a ty věci vytuhnou během pár desítek minut a jsem se bát, že forma povolí a někam mi to vyteče. Takže důkladně promíchat. V jednom je to trošku honíka, protože ty prvky nejsou úplně nejmenší a při tom urychlení vlastně toho materiálu není už moc času na to, aby to člověk v jednom dával, ale Stihl jsem jakž tak, takže se to povedlo. Tady opět doporučím, není potřeba rozmíchat velké množství a opravdu je lepší si vždycky přimíchat jeden kelímek, abyste věděli, že toho nebudete mít na rozmíchný zbytečně moc, protože všechno něco stojí a je škoda potom vyhazovat. Během pár desítek minut z tekuté hmoty je pevný silikon. Zcela upřímně, po pár hodinách se prostě dá takhle odevřít, odformovat. Jediná věc, který si můžete všimnout vlastně při odlivání adičních silikonů, který jsou urychlený urychlovačem, je oproti klasickým, když odlejete a necháte bejt s tím, že silikon chytne trošku žlutou barvu ale nic to na jeho funkčnosti nemění. Rychlá kulturní suvka, vlevo vidíte, že nařeší, kolik nám opět pračka snědla ponožek a proč nemáme zase všechny v páru klasika i naše pračka baští ponožky, pokud teda neperu já. A tam taková kulturní suvka, co všechno se během výroby řeší. Když byly vlastně hotové boční části, samotné formy, šlo se na ty vrchní části, kde už nestačilo vlastně použít jenom modelínu nebo plastelínu a musel z tomu udělat trošičku jiná forma. A zase, tak aby se ušetřil materiál, jsem to vymýšlel trošičku rozumně, aby byla co nejmenší, ztráta, ale to nejmenší množství odlitého materiálu. Vršek jsem odlival na dvakrát. Vysoká část do určitý míry byla odlita na poprví. A pak se vlastně forma přesunula na tu další část, kde se odlival zbytek. Zase plastelinou, vycpat. Dobrý je. Ze zkušenosti vám to řeknu takhle. Kdybyste to odlivali bez urychlovače, je jistý, že vám ten silikon vyteče, až tam prosákne i kolem plastelíny. Použijte urychlovač bez problému, to stačí zatuhnout. Ne, že by to trošičku neprosáklo, ale stačí to zatuhnout tak, aby vám to nevyteklo. Takže rozhodně, pokud chystáte se na složitější věci, urychlete si silikon. V podstatě vám to sníží stres a starosti z toho, že vám povolila forma. Odformujeme si první část, vršek. Tak, aby jsme zase mohli další část, jak vidíte. Určitou hladinu jsem si udělal tak, abych vlastně něco nejmenší spotřebu a zase ta hladina vychází vůči tomu nejvyššímu prvku v tom dalším místě. Ale není to potřeba lít celý té vrstvě, protože ač to nevypadá, můžeme se bavit klidně o jednom až dvou kilech na dolití tak výlet drobnosti, což při té ceně prostě není úplná sranda, takže je potřeba si počítat. I tak samotná forma a celá ta výroba vyšla na několik tisíc, ale prostě tak to je. Opět sádrový obvazy. Dalo by se udělat i ze dřeva určitý case, obal, ale já jsem si prostě zase zasádroval. Pro mě je to jednoduše skládat z té sádry, protože je to takový, nechci říct slovo, blbůzdorný, ale je to podstatně jednodušší. Se skládáte to jako Lego. U takhle složitý formy to je něco jiného, ale pro mě je to prostě snažší věc zase typ, pokud chci mít formu rozebírací a mám jednu část vlastně vysádrovanou, dám potrovenou folii a sádru dál. Vlastně potrovinová folie mi zajistí to, jak vidíte, že ty prvky od sebe budou odloupnout. Taková drobnost, ale funguje to. Takže jenom tip, zase jak si ulehčit práci a nebejt překvapený, že se mi něco slepilo. První vyndání po několika dnech, odlévání, tak jsem bezvěděl, jak to vlastně celý dopadlo, celá ta forma. Naštěstí v pohodě. Forma byla samozřejmě trošičku zašpiněná od různých těch modelín a plastelín, ale vlastně ten výsledek byl takový, který jsem potřeboval. Jako vždycky u všech forem, ať dělám děvčata po rakovině prsou, dělám tady ty výrobky, dělám si záchranný model, a to z přípravku Gaform R30. Je to vlastně takový plast, opět složka A, složka B, tady si hrozně nadšení, ale prostě ono to jinak nešlo. Je to rychle tuhnoucí materiál, lehký, který prostě setkle se u mě u spousty výrobků s tím, ale zase potřeba rychle dělat, protože pokud vrstvíte gaform na sebe a není vytuhlej, jde to a ještě se vlastně spojí. Pokud nalejete studený gaform na další část gaformu, materiál se nespojejí a budou se vám rozlepovat, takže tam bylo potřeba opravdu smáknout a nejde to namíchat dopředu, protože ten materiál rychle tuhne a čím víc ho je, tím víc vytváří teplo a víc vlastně reaguje. Opět tady se rodí další dítě z formy, záchranná forma, gaformu nebo z gaformu, prostě leh lehkého materiálu, který by samozřejmě šel dát i jako prvek, ale to je záchranná vlastně část. Kdyby se cokoliv stalo s tou hliněnou částí, se samotnou silikonovou formou, prostě tohle si vždycky můžu využít a použít pro případnou další formu. Ještě si chci trošičku vrátit k formám. Šla by udělat formu vlastně taková čupkací, v vozovkách čupkací, že bych vlastně e, silikon vždycky rozmíchal a nanášel, nenanalejval a nanášel, jakoby zatuhlý silikon vlastně na samotný ten prvek ozdobný, ale tady je to byla jistota a díky té složitosti prostě materiál byl použito víc samotného silikonu, ale je to jednodušší. Tady vidíte záchranný prvek z Gaformu, jak už jsem říkal, je to lehký, vložně to je jako plastová část, nic, nic těžkého a složitého. A za chvilku vidíte původní prvek, několika spoji pojištění, který jsem vyráběl. Tady vidíte, originál a kopie, vlastně z formy, která byla vytvořena adičním silikonem. A šlo se na odlevání. Už z klasického stavebního materiálu, z betonu. Chtěl bych to samozřejmě odlehčit, ale zatím jsme domluvili, že to uděláme z betonu, aby to prostě vydrželo veškerý povětrnostní vlivy. A bohužel nemám možnost hlněného a vypalovaného výrobku, takže betonový odlitek s pojistným vlastně šloubem, ve kovový drát, aby to drželo pohromadě. Je tam udělané vlastně nějaký očko, na kterém to bude vyset. A v případě dalších výrobků se dělá vlastně závitová tyč, která se přes chemickou kotvu chytne, navrtá do bráku a vlastně se jenom přidělá k samotnému domu. Opět vidíte, teď se narodí betonový dítě. <laughs> a tohle je vlastně první prvek ze samotné formy. Ty první jsou vždycky takový jakoby lehce zazdušněný, když to řeknu jednoduše. To už víte, druhý, ten je podstatně čistější. A další čtyři ještě mám přání od paní Jiřiny, takže ještě čtyři udělám a pak se zase vrátím. A <laughs> rodina může být spokojená, že zůstalo to, co vlastně bylo původně na samotném domě. Tak už jsme pomalinko opět na konci videa. Co na to říkáte? Bylo to hodně práce, jak jste sami viděli. A vlastně těch věcí, které z toho vzniknou, ještě pár bude a chvilku trvat bude. Jistý je, že je to věc, která už nikdy zase nezmizí a nestratí se nikde v nedohlednu, neustane nikdy zahrabaná na skládce a na směťákách a prostě bude žít svým životem dál. Vlastně o to celý šlo v tomhle projektu opět udělat někomu radost a za mě a za samozřejmě společnost a firmu Dávek Slevný Tmely, který svým způsobem Mají na to velký přičinění, že vůbec takové věci můžou vznikat. To vlastně dospělo do toho finále, kterým to je. Takže, jako vždycky platí, kdyby někoho něco zajímalo, co se týče materiálu, postupů, výroby forem a všech tady těch věcí kolem, odkazy pod videem, kdyby tam nebyly věci, které vás zajímají a nebyly třeba řečeny nebo ukázány nebo jste je náhodou nenašli, jako vždycky opět stačí se zeptat, rád odpovím a nezbývá, než vám za váš čas, přízeň, a případně odber poděkovat a opět u dalšího videa zjišť nás chanou. Mějte se hezky.